Matěj Hádek. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Matěj Hádek, aktuálně v seriálu Dáma a král, že? Ano. Tam hraješ soukromého detektiva. Spíš něco, čemu se říká operativec. A ta tvoje postava ta v technice rozumí. A ty taky ne, já si předpokládám v životě osobním. Já bohužel ne, já jenom tak jako vždycky kliknu na mail a... Jo, ale jako víš, že ti přišel třeba mail, nebo to jako... Ten... To jo, to už a klikneš na mail a co? No, teď si odevře to okýnko, že jo, a takhle klasicky. No, že jako s technikou si úplně netykám, jako jinými slovy. Takže máš ale takový ty vymoženosti sociální sítě, ne? To nemám vůbec. To nemáš. Napadlo ti někdy objednat si soukromého detektiva? Ne. To nikdy, to by znamenalo, že mám nějaký problém, se kterým se nemůžu svěřit jako policejním složkám, že jo. Může takže být takový už, problém. To už samo o sobě jako prostě vede k tomu, že by se mi muselo dít něco, co není úplně třeba jako košer. Z nějakého důvodu to nechci sdělit policii, rozumíš? Rozumím. No ne, mě napadlo, že kolik je to let, když jsi získal českého lva? Za roli v Kobry a Užovky. Dva. Dokonce jsi to přebíral i za bratra. Ano. A ty lvy si do rána ztratil? Ne, nestratil. Všude se psal, že jsi ztratil a oba? Ne, to bylo jinak. A to bylo jak? No ty, já nevím, jestli se to smí takhle na veřejnosti říkat. Jako. Smí? Já jsem prostě šel do baru s jednou pěknou holkou. Ale jako kamarádi jsme šli. Jasně. Akorát, že kera? Ta holka se zrovna rozcházela s člověkem, který byl spolumajitel toho baru. A já jsem nevěděl, že jsme mají zrovna takovou jako složitou životní situaci. Jako, já jsem se trošku opil, to je pravda. A najednou jsem zjistil, že jsem v konfliktu s ochrankou. Nebo takovým s tím týpkem, co tam stál takhle u těch dveří. Ještě mezi tím jsem zjistil, že mají spolu dítě a že prostě se nerozcházejí v dobrým. Takže já jsem si ty lvy uložil k barmanovi na začátku, právě abych je někde nestratil. A když mě ten opičák od toho vchodu vyhazoval, tak už jsem se ke svým lvům nedostal. Tak no. Počkej, chceš říct, že jsou tam dodnes? Ne, já právě, a ten, protože ten spolumajitel jako se tam taky nějak opil a nějak jako si tu svojí ženu spojil jakoby se mnou, jakože, nevím. Takže právě potom nad ránem nějak vzal ty lvy, kde ještě kus toho jednoho, zrovna toho bráchovýho, že byl jak jinak? Uraženej a jako někde se to spadlo asi, nevím. A dal na Facebook jako tý svý putyky, že prostě kdo ztratil lvy, ale bylo jasný, že jsem to byl já a on asi zřejmě ještě takhle mě chtěl. Že já jsem tam asi vyvolal trochu konflikt. No. A ty jsi takhle konfliktní, když na to přijde? Ne, vůbec. Mě podle mě rozčílilo, že tam totiž byli nějaký kluci na baru. Který byli nejdřív takový přátelský a pak začali strašně často chodit na toaletu a pak najednou začali jako mít takový fašonský keci a to se mi jako nějak nelíbilo, si myslím. Tak jsi nechal lvy a šel si. No, tak jsem si chtěl vzít lvy, ale předtím se mi asi začal nějak urážet a proto, že ta opice na těch dveřích byla na jejich straně, tak jsem odešel bez lvů, to je celý strašně dlouhá historka. Ale máš ho doma? Ve špajzu. Tam má jako čestný místo vedle zavaření na tak? Ve špajzu vedle fazolí. Ale brácho má na poličce, protože se mu o to stará žena. Jo, takhle. To by se o to nemá kdo starat, takže to je vedle fazolí. No, i kdyby se o to někdo měl kdo starat, tak by to bylo vedle fazolí asi. No, nic, prosím tě. Hele, Kobry a Užovky jsme zmiňovali slavný film. Tam si hrál s bráchou bráchy. My jsme měli hlavně radost, jakože spolu budeme měsíc. Že se uvidíte. No, ještě jsme za to dostali honorář. Takhle jsme se na to dívali. Já vím, je to asi přízemní. Ne, já myslím, že po tom, co jsem slyšel o vašem dětství, to vůbec není přízemní. Vy jste měli takové krásné harmonické dětství. Ano, to je pravda. To je pravda. Tam byly nějaké jako tělesné újmy na zdraví, co vím. Nevzpomínám si. Takový kočkování, jako když si pustíš nějaký přírodopisnej... Ne, nějaký přírodopisnej ten, třeba jak se lvíčata se perou, nebo tak.
No takhle, je třeba říct, že ty nemáš jenom bratra Krištofa Herce, ale i bratra Ondřeje. Ano. Což je doktor. A toho si nějak, vím, že od někaď schodil na králíkárnu a tam si mu nějak zničil ledvinu a tak. Jo, to je pravda, no. Ale já jsem byl malý dítě prostě, no. Tak... Kolik ti bylo? Nevím. 15, 16? Ne, to mě bylo asi 6 nebo 7. A lezli jsme později a si pamatuju ten pocit, jak les přede mnou. A já jsem neměl žádný důvod a přesto jsem ho schodil. A doteď jsem na to nepřišel, proč jsem to udělal. A on spadnul takhle na králíkárnu a protože měl lehce zužený přívod krve do ledvin. A tím nárazem se mu to ucpalo a prostě ta ledvina mu začala odumírat. Takže mu jí kousek vzali. No. A to byl ale starší brácha, to jsi dost dovoloval. No to je ten, no, no, no. A ten mladší, ten musel už úplně trpět. Ne, my jsme byli hodní. Opravdu. Jo? A proč váš tatínek s oblibou říkal chlapci? Pojďte se mnou do lesa, uříznete si proutek. Jak to víš? Ale to je takový, to se říká ve všech rodinách takový. Ne. Ale jinak jste se měli rádi teda v zásadě. To jo, já myslím, že jsme děti z lásky. No jo, rodičů. Jak, počkej. No, rodiče vás měli z lásky, ale jestli vy jste měli lásku vůči sobě. Jo, to taky, no. Jo? No, no. Když tady byl Krištof, říkal něco úplně jiného. Vždycky si někam šánu říká, jsem taky dostal. No jo, ale tak to... Teď jsem teda nedávno dostal od bráchy přes držku, ale... Co jsi udělal? Ne, nevím právě. Jseš slavnější? Ne, povídali jsme si dlouho do noci a pak nějak vzniknul konflikt. Počkej, a to byl který? Já už, Krištof, ten mladší, jo, no, no. Ono... Hele, ty jsi na ně nežádl, když potom se stal trošku jako slavnější, nějaký ten tmavomodrý svět? Je. Rozumíš, mladý a najednou všechny holky na něj letějí. Slavný na všech obálkách časopisů. Parchant malej. Cítil jsem se přeskočený. Že jo? Takže se to v tobě jako tluče, jako ta láska k bratrovi. Zároveň si říkáš, ty s tou svojí drštičkou, ty vole, ty... Tajdřu už tolik let, ty vole. Ní. Ale tak jako odpustil jsem, nebo jak jsi to bral, jako by? Řekl jsem si, že sourozenecká láska je teda víc. No. Matěj, pak jsi to v sobě nějak překonal a teď si od něj dostal dělo, jo, nedávno. Je to tak, no. Já to na to ventilovat bohužel nemůžu, ale já jsem mu řekl něco z dětství. Jak se dobře známe, tak člověk ví, kam se trefit. Kde je takový citlivý? To nemůžu, jako z respektu k němu. Jasně. Ale... To vycházelo z jedné takové situace a najednou vidíte, jak byste si jako rádi také ty slova natvali svátky do huby. Ale už to nejde, takže... A on potom použil svůj trénink z boxu. No a to byl taky reflex, že jo? Jasně. Jsem... A on taky to chtěl vzít zpátky. Já se... No a podle mě jo, to bylo jasně. Taky moje slova, že jo? Ty zoubky tam chtěl taky dát zpátky možná? I to moje slovo pro něj bylo vlastně to samé, co potom pro mě ta bolest při tom pádu. Neprosím dělat, já vím, že ty jsi nechtěl úplně zpočátku k herectví, že ty jsi chtěl být klaunem. Ve třetí jsem chtěl být šašek cirkusu a ve čtvrtý. A to jsi představoval jak, že tam budeš chodit s těma botama velkýma nosem, pane šititeli? No, v podstatě jo. Ty zvířata, lidi, tohle světský, víš, zbouráš stán, odjedeš někam, postavíš. A ve čtvrtý třídy jsem věděl, že je konzervatoř a že tam půjdu. Ty už jsi točil během konzervatoře, že jo? No, sporadicky. No, sporadickým si můžeme něco pustit, ale vím, že i třeba s Petrem Čepkem si točil. Jo, to bylo, to mě bylo 15, to bylo boží. A ten se o tebe staral? Byl hrozně milej, no. Co tě učil, nebo co? Nic. Nic, no, tak to byl milej, jasně. Ty nezatěžoval zbytečnými hezkými. On tak jako mlčel a byl, buď mlčel, anebo třeba když jsem ráno přišel do studia, tak, že jsme to točili, to byla televizní scénace, tak vždycky ahoj. To bylo všechno, mě to stačilo. Ale myslím, že něco pustit z té doby, když zasneme. Co si našel? Ideálně zasneme. Tam. Prej chcete prodat Darleje, je to pravda. Tak vy byste ho vyměnil za prachy. Jste sketa. Obyčejná svinská sketa. Všechno byly jenom keci. Keci. Rony! Ty mi tak málo věříš? Patku od mrkvičky, ty vole. Tak takhle nějak vypadal.
Takhle nějak se vypadal, když si tam se rozčiluješ sourozenecký vztah váš, ne? No. Vypadá to, že tam jezdíš výborně na koni? Jo, kvůli tomu jsem se učil, no. Jak dlouho? A zjistil, chvilku, protože jsem zjistil, že mi to jde. A to pak... jsem měl i 3 roky svoji kobylu potom. Jak jsi přišel ke koni? No, protože jsem přišel na Vinohrady, do divadla, do šatny a tam seděl Vašek Vidra. A... Já čekal, kde v těch Vinohradech se vynoří kůň, ale chápu, Vidra to je. A tak jsem měl do půl roku, no do 3/4 roku jsem měl koně a zbrojní pas. A takže jsi jezdil opravdu na koni, jako vážně se jako... Vašek, že je do nich zakouslej a říkal mi, že to, tak jsem mu říkal, že jsem kdysi jezdil právě v 15. kvůli tady tomuhle. On říkal, no tak si mu pojet někdy. No, tak jsem jel a pak jsem tam jezdil víc a víc na ten statek a pak jsem měl nakonec, tam byla taková bezprizorní kobylka. Jak se jmenovala? Šňupka. Šňupka. Taková... Jo, proto ty ses tak v tom baru vyznal, když jsi přišel. Ona měla v papírech napsáno Jiskra, jo, ale Jiskra jo, to se nedá. Jiskra se jmenuje každý druhý kůň. A protože byla celá hnědá a měla jako takzvaně černý ponožky, takový... Natažený, no? Ano, a jinak byla celá hnědá a tadyhle takhle měla k nosu takovou bílou lajnu. Takže se to nabízelo, tak se jí říkalo Šňupka. A slyšela na to? Jo, ale... Šňupko, ke mně! Mě trvalo třeba jako roka půl, než, ale to jsem byl furt. My jsme se vytvořili jako opravdu výjimečný vztah, jako kdo to nezažil, tak nepo... Jako si to těžko představí, jako prostě opravdu jako savec kůň a savec člověk a fakt jsme měli osobní přátelství, kdy ona byla jako mým učitelem. No potom já jsem jí dal do dobrých rukou. Babišovi na salám. Ne, ona dost jako nesnášela lidi a byla tam jedna holka, která studovala chovatelství, jak vždycky ty patnáctky pomáhají na těch statcích. Tak tam byla jedna taková, která studovala chovatelství humpolci a paradoxně Šňupice, jako kromě mě jako a svých kamarádek kobyl z výběhu, snesla jenom tady tu holku. Jasně. A potom ty jsi přišel na Kolocovým, aspoň vím, že jsem viděl tvůj krásný film Posel. To jsi dělal všechno ty předtím, ne, ty scény? Ne, jenom jsem si jel schody na kole, což je jednodušší, než jsem si myslel. To je mimochodem film, který režíroval Vladimír Michálek. Vy jste to natočili dost s Vladimírem Michálkem. A protože jsme sousedi, kamarádi. Jo, tak zase protekce. O, jak protekce. Smí přijít na kafe. Smí, když má roli, když přinese scénář. Ne, tak je to kamarád, no. A jak na tebe přišel tehdy? Nevím, tyjo, on mi zavolal kvůli nějakému divadelnímu představení a řekl mi, o co jde. Já jsem říkal, no, jak jsem byl takový bohorovný, říkal, no, vlastně ne, jako. Se vlastně nechce nic dělat. Jsem měl takový období. A on říkal, no já jsem měl právě ještě pro tebe jeden takový jako film, ale když nechceš dělat se mnou to divadlo, já říkám, takže mě jako vydíráte, jo. A on říkal, no, vydírám. A to mě jako začalo bavit, že je takový... Že tě vydíráš, jo, to je krásný. Že je takový jako... Přímej. No, přesně. Takže jsi udělal divadelní hru a natočil si film. A dostal si film. No. Ale tak ten, se známe 7 let a ten vztah je poměrně intenzivní, jak jsme sousedí, tak to je fakt jako buď zdrav, jako a člověk přes ten plůtek, i když jsme od sebe nějakých 640 metrů. To máš hezky spočítaný. No, to mi spočítá auto. Ty jezdíš 640 metrů. No, 640 metrů. A dáváš si GPSku, ne, abys trefil? Jo, já třeba vím, no, že... No někdy, já, jo, to já bydlím nad mořský výšce 300 metrů nad mořem a on 320 třeba. Jo. A těch 640 metrů teda vědeš do té nadmořské výšky? No, je to 640 metrů, ale přitom je to jenom o 20 metrů vejš nad mořem. Těma serpentínama to musíš vědět. A tam vy na sebe takhle máváte teda, jo, na tu vzdálenost? Ne, ale třeba jeho žena poslední dobou už říkala, oni jsou spolu asi, nevím, 10 let, mají 7letý a 2letý dítě. A taky nedávno vydechla. No, teď ty už 5 let žiješ vlastně s Matějem. A máte dobrý vztah? S ní? No, na ní se neptám, myslím, že vy dva. Jo, asi jo. Asi ta žena to musí brát, takže prostě přišel nový člen rodiny.
No. Nedávno jsem měl krásný, co to, kolika to byla dílná série, Jan Hus. To už je dlouho. A tam já jsem slyšel, že jsi na té hranici dokonce hořel. Dostal jsem na hubu takovou tu nehořlavou mást. No. A prostě udělala se normální hranice, která měla rozměry jako plus minus ta skutečná hranice. I když já jsem teda koukal na internetu, že jeho upalovali zvlášť krutým způsobem. Kolem toho sloupu, kde přivážou toho nešťastníka, tak třeba ještě udělali takový bednění, kde ještě třeba měl takhle kolem sebe 50 čísel, kde nebylo nic, že se ještě hezky prohřál jako předtím. Že vlastně ho to upeklo jako zevnitř, což nevím, jestli je pravda, bylo to na internetu. To bude, tak v té době internet určitě byl, takže to tam bylo online přenos. Ale prostě jako to v rámci PR, jako to, nebo nevím, to jako podávali jako nějakou velkou věc, ale ve skutečnosti to mělo normální rozměry a ta kamera to brala z podhledu, jako takhle jako úplně byla dole, takže krsty plameny a vypadalo to nebezpečně a mě teda jako olizovaly plameny. Ale je fakt, že to trošku pálilo. Jako jak moc jsi byl prohřátej? Jako když třeba, nevím, pečeš si špekáček a pak se jako moc sehneš, tak ti to jako opravdu osmahne, takže... Že to jsi byl hodně zapálený pro roli teda. No, tak jo. A to bylo asi nejtěžší natáčení, nebo nejtěžší, co jsi se kdy takhle se nechat olizovat plamínky? To je řemeslo, o tom se moc... To je jako, kdyby jsi se třeba za celkem dobrýho truhláře, za kterýho se v podstatě považuji, zeptal, tak jak se ti dělal ten stůl, co jsi dělal těm malíkovým tamhle, co to měli. A ti řeknu, hele... Došlo to, dřevo bylo kvalitní, hoblík jsem měl ostrý. No, měl jsem modřínový dřevo. No, dobrý, žádnej no. Suk, že jo, nic? No. A ty jsi truhlář? No, jako řemeslo, příbuzný truhlář, zedník, nebo... Ale ty jsi říkal zároveň, že jsi se už dávno vyrovnal s tím, že to je zbytečný povolání, to herectví. Takže... No, tak jako není, že jo, je něco, čemu se říkalo tanec kolem totemu, že jo, když ty borci přišli v té prvobytně pospolní, zabili mamuta, tak ty holky, co tam vydělávali ty kůže, tak museli říct, tak jaký to bylo, kluci. My se tady starali o starý, o děti a vyděláváme tady kůže, co jste zažili, proč ti to krvácí? Proč máš tady ten jitrocel na tom? No a ty kluci nějak, že jo, když hořel ten oheň, tak ukazovali, jo, mi pak přišlo, jsem jí pak takhle obodnul a pak jsme dělali. Takže je to tanec kolem totemu, jako že si lidi od nepaměti vyprávějí příběhy a to je asi jako toho jsem součástí. No. Lovec mamutů, takový trošku. Nedávno to jsem tě viděl v krásném filmu Anděl páně 2, tam máš krásnou roli. Jednodenní, no, místo Anči Geislerový. Ty jsi zaskakoval za ní? No. Protože tam oni, Jirka chtěl na začátek jakože svatá Anna, jakože jsou všichni v nebíčku a je tam i svatá Anna, jenže Anča dostala kýlu. Fakt, ale. A tak zavolali Ondrovi, jakože ve tchýmu, jakože svatý Ondřej. Ondřej řekl, že ne, tak zavolali mýmu bráchovi, jakože svatý Krištof. Ten řekl taky... Takže jste všichni svatý, ty jo. No, ten řekl taky, že ne, tak zavolali mě. Jakože svatý Matěj teda, a já jsem měl čas. Prosím mě, ty prý se strašně nerad díváš na filmy, které jsi natočil. No, je to těžký. No. Prosím tě, proč? Protože vidíš chyby prostě. A hlavně mi ukáž normálního chlápka, který na sebe 2 hodiny čumí v zrcadle. Jako. No, já jsem ti četl tvoji krásnou větu. Na sebe se nedívám, radši se dívám na porno. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli to ještě platí. Ale ty řekneš porno a já jsem si vzpomněl na svůj zážitek s kobylou. Já si odskočím, na chvilku, jenom. Tak já jsem chtěl zůstat v nějaký normální rovině toho porna, ale... Ne, já za to nemůžu, za tu asociaci. Prostě řekneš porno a já si vzpomenu, jak jsi měl jako krásný zážitky se svým koněm, s kobylou. Který jakoby sice se... okrajově dotýkají jako jejího pohlaví a těch cecíků, ale vlastně to je nevinný. Jo. Víš, že ty jsi řekl jako porno a tohle jsi někde přečet, to se asi říká u Krauze. Matěj. Jo, je to moc, jo. To je hezky, když já řeknu porno a on si nevybaví obrázek, ale vzpomene si na koně. No ale řekl, že se vybaví cecíky svýho koně. No, ale... A někdo to takhle vytrhne z kontextu a napíše to do nějaký sračky. A to je jedno, ale prostě... Aby se měl Kraus na co ptát příště. Když ty řekneš jako porno, já jsem si vzpomněl prostě na ty cecíky, který se teda jmenujou, ale struky v případě koní.
Tak říkej struky, to hned nebude každý vědět, to je to čistý. To jsou struky a ta kobylka má takhle jako dva. A mají samozřejmě kolem toho strašně jemnou kůži. Prostě. Aha. Jako mají třeba koně třeba i kolem prostě... Jo, koně, furt u koní. Kolem huby. Ale to je prostě... Ne, to je zázrak přírody. A to jo. Je super, že oni samozřejmě... Aby se jim tam nedostala nějaká nečistota, jo, tak je mají... Tak to tělo prostě koňský vytváří něco mezi takovým jako voskem a tukem, kterým vlastně ty struky tam mají takový jako špunt, že jo, aby se to nečistota nedostala do těla, že jo. Když no to zrovna... je logický, no. No. A když vemeš ten struk a takhle ho stáhneš, no, tak to mazivo dostaneš, ono má podobnou konzistenci prostě jako, nevím, třeba jako z uší, že jo. Ale co mě právě překvapilo, že když to jako... To dobrý, není... teď je to dobrý. Dobrý, teď je to dobrý. Jsem to vrátil. Pojď dál, pojď. Že když to jako rozemneš mezi prsty... No. Tak to voní jako lískový oříšky. To je krásný. Páka. Já se bojím dalších asociací, tak jako na závěr se zeptám, ve zmiňovaných kobrách a užovkách tam je často padá, jako jestli máš nějaký plán a tak dále, že je to o plánech. Ty máš nějaký plán takhle do budoucna? Já mám... Kromě koní. Já mám plán zachránit sebe. Ano. A až to udělám, tak začnu pomáhat lidem okolo sebe. Takže skončíme tedy zachraňovat sebe a svět. Nejdřív sebe, no. To je poměrně složitý proces. Nevím, jestli mi na ten svět ještě zbyde čas. Tak a ti to jde. Děkuju. Matěj Hádek. We'll be right back.